Tak sice mě nevidíte, ale slyšíte mě konečně, to je fajn, protože jsem tady docela dost dlouho klela, že mi to nejde. A jmenuji se Jana Kocureková, jsem z Mostu a před 4 lety, no už to budou skoro 4 roky, jsem založila rodinné centrum Spojené světy v Mostě s tím, že vlastně mi tady chyběl takový prostor pro sdílení na rodičovský dovolený, prostor, kde bych se mohla cítit svobodně a být přijatá taková, jaká jsem, se svými trošku jinými názory už tehdy. A ty názory se měnily prostě v průběhu doby a pořád se mění každým dnem a každou minutou a každou vteřinou mýho života, což si myslím, že je fajn. A začali jsme vlastně provozovat takový malý mateřský rodinný centrum, navázali jsme svobodnou školkou, hlavně pro neočkované děti. Teď ta školka vlastně jede už 3. rokem. Navázali jsme i dětskou skupinou registrovanou pod MPSV a ministerstvo školství nám v letošním roce schválilo vlastně akreditaci na základní amatérskou školu rejstříkovou. Což v tuhle chvíli nevíme, jestli do září, Báro, viď, stihneme nějakým způsobem zrealizovat. A vlastně koroně. Trošku nám do toho hází korona vidle, ale uvidíme, co se stane a my se vždycky se nějak jako flexibilně přizpůsobíme, řekla bych. A jsem moc ráda, že je to i vlastně online teď, díky koroně, protože jsou tady i lidi mimo Most, což si myslím, že je moc fajn. Takže nevím, kolik přesně je tu lidí, 22? Asi. 22 teďka, no. 22, tak to si myslím, že je i víc, než by se vešlo k nám do centra, protože každý, když by přišel s dítkem, tak to už bychom se tam nevešli. Takže Zdeni, byl to dobrý nápad. Určitě jako palec nahoru. No nic jiného nám nezbylo, že jo, stejně bychom to museli odložit, no, tak se k vám podívám jindy. No, jak já vždycky říkám, nás nedostanou, my se vždycky nějak prostě jako ze všeho vykroutíme tak, jak potřebujeme my, což je jedním tím znakem z té svobody, že jo? Tak jako najít nějakou cestu. Jasně. No my jsme byli vlastně s Janou domluvený, že budeme u nich natáčet dneska, protože kromě toho všeho, co dělám jinýho, co asi ještě nějak řeknu, tak natáčíme od ledna s kolegou filmařem z Full Art Studia Honzou Benaříkem dokumentární film celovečerní o sebeřízeném vzdělávání v České republice, o tom, jak to, do jaké míry to jde dělat, jak to kdo dělá, jak si to kdo představuje, jak kdo žije s dětma na té cestě, na které jsme všichni nějak a někam se jako posouváme tam a zpátky a doleva a doprava a hledáme ty cesty k tomu šťastnému životu s dětma a tomu sebeřízení do takové míry, do který nám to ten systém dovolí. Ještě si chtěla Janí něco říct. Jo, jenom jsem chtěla říct, že jsme byli domluvili, že teda budeme natáčet, tak to do toho natáčení teda tam taky skoro nějak hodil vidle. A prostě stejnak domluvíme na někdy na květen, červen, nebo doufám, že už snad to bude nějak za náma. A domluvíme se na to natáčení teda pod příště, no, tak doufám, že budete nějak pokračovat v té svojí snaze. Určitě. Určitě u nás můžete natáčet. Bude nás tam možná víc, ještě no. než když bychom to točili dneska. Doufám. Tak jo, ještě si chtěla něco říct? Zatím mě nic nenapadá. Můžeš samozřejmě kdykoliv jako v průběhu. Klidně asi mi do toho skákejte. A nebo pište do toho chatu a já to budu sledovat, tady si to takhle zapnu, ten chat. A já bych právě ráda, aby to bylo co nejvíc nějak užitečná, abych vám byla nějak co nejvíc užitečná všem, teda nejenom z Mostu, ale i od jinut, kdo tady různě jsou. Takže budu moc ráda, když se budete ptát na cokoliv, co vás zajímá. A já vlastně vám můžu vyprávět tak nějak ten svůj příběh a svoji cestu, kterou jdu, kterou se snažím jít teda. No, já vždycky začínám tím, že mám teda 3 děti, protože to je tak jako definující vlastně pro to, co dělám. A díky těm dětem to dělám.
Ale vlastně to začalo všechno jako mnohem, mnohem dřív, protože já jsem taky byla dítě kdysi, všichni jsme byli děti a myslím, že v mnohých z nás jako zůstaly ty děti z různých důvodů. Někdy je to super, někdy to není tak super, protože někdy ty děti v nás jsou strašně vystrašený a zmizel ten chat. Někdy ty děti v nás jsou strašně vystrašený a to nám dost komplikuje ten náš dospělý život a tu cestu právě s těma vlastníma dětma, mám pocit. A tak já jsem si říkala, že dneska začnu úplně jako od začátku, že to třeba bude pro někoho přínosný, tak uvidíme. Já jsem se narodila svojí mamce, když jí bylo 36. Ona vlastně předtím dlouho, dlouho hledala nějakého ideálního muže, který ho vlastně pořád nemohla najít. A pak v těch 36 se nějakou dobu scházela s mým tátou a potom, když otěhotněla, tak si řekla, tak, že už je jí prostě 30, že už je jí 36, tak že teda toho chlapa vlastně nepotřebuje, nebo když teda není žádný ideální a tenhle podle ní jako nebyl určitě ten ideální, takže si teda nechá aspoň to dítě. A vlastně tátovi to jako podala tak, že vlastně ho nepotřebuje a že chce to miminko a že se jako postará sama o sebe a o mě. A táta, protože nevěděl tehdy, jak se k tomu postavit, tak se k tomu postavil tak, že se nepostavil vůbec. Že teda pak jsem ho vlastně vůbec neviděla nikdy a až do svých 29. A vyrůstala jsem teda s mamkou sama a měla jsem dlouho pocit, že jsem měla celkem šťastný, spokojený dětství, protože moje máma byla v podstatě jako kámoška. A když jsem byla malá, tak jsme měli jako, měla jsem pocit jako fajn kamarádský vztahy. Jenomže ona se mnou byla do roka a do roka to bylo pravděpodobně všechno hrozně super, protože jsem byla s maminkou, už to bylo fajn. Ale v roce, protože byla mamka samoživitelka, tak mě dala do jeslí. A tam jsem strašně nechtěla být a strašně jsem tam trpěla podle toho, co i mamka vyprávěla potom. Tak vždycky mě tam vodila teda ráno a ráno mě teda oblíkala, aby mě odvedla do těch jeslí. A říkala, že vždycky mě narvala ty punčocháčky, takový ty béžový s těma kšandičkama, možná se pamatujete, že jste měli taky. A než se otočila, tak jsem si ty punčocháčky servala, protože jsem tam nechtěla hrozně jít a plakala jsem. A ona mě teda znova ty punčocháčky narvala a znova mě tam odvedla mě do těch jeslí a každý den teda mě tam jako odváděla. No a já teďko čtu hrozně pěknou knížku o terapii v poruch attachmentu. Možná znáte teorii attachmentu nebo přimknutí, se tomu říká česky. A ta knížka je napsaná o holčičce, která byla hodně týraná a zneužívaná v dětství a pak vlastně je to příběh o tom, ta holčička je smyšlená, ale je prostě seskládaná z mnoha dětí, které takovým způsobem trpěly a je vlastně popsaný ten proces jejího jakoby léčení prostě z těchto těch traumat v dětství. A já jsem si při čtení té knížky uvědomila, že je to strašný, jak jsou děti jako hroznivým způsobem týraný, ale stejně strašný je i to, že spousta dětí je traumatizovaných třeba ne takhle jako by na první pohled silně, ale tím, že se každý narodíme s nějakou výbavou, s různou odolností proti stresu a proti právě frustraci a těmhle těm jako nepříjemným zážitkům, tak hodně z nás, přestože třeba nezažilo v dětství nějaký extrémní traumata a týrání, tak přesto jsou hodně poznamenaný tím, co se jim dělo v dětství. A spousta z nás hledá, chodí k terapeutům, hledá prostě různou pomoc jako v tom, že se necítí dobře nebo se nebo nedokážou život prožívat tak, jak by si třeba přáli. Těch problémů, myslím, že v západní civilizaci máme spoustu a myslím, že spousta terapeutů má hodně práce v posledních letech, desetiletích, nevím. No a já mám pocit, že velká část těch jako potíží pramení
z toho, jak je ta naše společnost nastavená. A školy určitě nejsou jediný problém nebo jediná věc, která způsobuje dětem traumata. A školy a instituce, školky, jesle, to je jedno. Ale určitě hrajou, si myslím, velkou roli v tom, že spousta lidí vyrůstá pak s nějakým menším či větším traumatem. No, takže jsem chodila teda do těch jeslí, kde jsem hrozně nechtěla bejt. Tam vlastně, jestli jste seznámený právě s těma teori, s tou teorií třeba attachmentu a s těmahle s různým jako vývojem psychologií a tak dál, tak vlastně ve chvíli, kdy dítě nedostává odpověď na to svoje volání po záchraně, tak buď jako volá čím dál tím víc, a když pořád ta odpověď nepřichází, tak se nakonec vypne. A často tohle to jsou takový ty hodný děti v uvozovkách, ty děti, který nepláčou, který potichu spějí v kočárku nebo třeba s dudlíkem. A oni se prostě postupně musí naučit se sami jakoby utěšovat, což je v podstatě normální, přirozená věc, ale nejdřív je tam ta maminka, která to dítě vlastně v prvních prostě několika měsících, letech je matka a dítě prostě jedna osoba. A to miminko se postupně tím, jak maminka zrcadlí ty jeho emoce a je mu na blízku a utěšuje ho, tak ono se prostě postupně učí jakoby se utěšovat samo. A ve chvíli, kdy tam ta maminka není, tak to dítě prostě se nějakým způsobem jako naučí utěšovat. Ale můžou to být hodně škodlivý způsoby prostě pro to, jak potom pro ten další život. Já se omlouvám, že trošku možná koktám, že tady koukám na ten chat a koukám, co tady přibývá. A já klidně budu číst ty dotazy, mezi tím já se snad nějak jako potom dokážu vrátit k tomu. A omlouvám se, že píši dotaz už teď, ale sedím u vany, kde se cachtá náš tříleták a nevím, kdy a jak mě bude potřebovat. Tak si to pak poslechnu, když tak z nahrávky. Mám dotaz legislativní i organizační. Zakládáme v Teplicích svobodnou základní školu. Máme zájemce, jen zatím nemáme vhodný prostor. Mě by zajímalo, co doporučujete pro rodiče i pro průvodce ve škole z hlediska důvěry a organizace pro sebeřízené vzdělávání. Nějaké tipy a rady na začátek. A pak z pohledu legislativy výhody a nevýhody registrace základní školy. Děkuji předem. No tak to můžeme možná potom zodpovědět Jani spolu, protože ty určitě no, klidně. Prošla tím procesem jako rozhodování, jestli chceš mít zapsanou, nezapsanou školu. A nějak jsi se rozhodla z nějakých důvodů. A tak možná klidně řekni tu svoji odpověď na ten dotaz, jestli chceš. No, já to zkusím trošku jako shrnout a zestručnit. Ono vlastně je docela těžký to ufinancovat. To je první jako věc, kterou jsem řešila od začátku a řeším vlastně až doteď. A protože je to školný bez nějakého normativu na tu hlavu dítěte, na toho žáka, by bylo třeba, dejme tomu, já nevím, 7-8 tisíc měsíčně, což potom pro ty rodiče rozhodně není svobodný a určitě by tam nemohly být jako všechny děti z různých vrstev. Jo, to je taková jedna i nevýhoda té školy vlastně, aby tam byly namixované různé sorty lidí, když to takhle vlastně jako řeknu. A takže to mě vedla k té akreditaci hlavně tady ta věc, ta finanční. A neustále to řeším, neustále prostě vnitřně s tím často i bojuju, což asi není úplně dobrý. A nemyslím si, že do podstaty věci může být zapsaná rejstříková škola skutečně svobodná. Určitě to nejde, protože máme svázaný ruce legislativou, pokud od státu něco chceme, tak samozřejmě stát chce něco po nás. Takže tohle to vidím jako jednu z zároveň výhodu a zároveň velkou nevýhodu. Takže to jsou ty finance a je to prostě nějaký můj vnitřní strach o to, že by asi prostě ty peníze na ten provoz nebyly, protože od začátku fungování toho centra vlastně
je největší, nechci říkat problém, ale největší starost jsou hlavně ty finance. Protože samozřejmě nemáme vlastní prostory, jsme v nějakém nájmu a to nám docela jako komplikuje ten život a ten takový jako pohodovej chod. No, takže jako do podstaty věci, já si myslím, že to úplně nejde, aby bylo to, svobodný s nějakým normativem na žáka, s nějakým příspěvkem toho státu. Nicméně řeším to i se spoustou dalších lidí, kteří v tom už třeba jsou nebo nejsou. Nevím, jestli taky nevyhořím a pak půjdu cestou úplně jakoby bez těch dotací a prostě jak to bude, tak to bude. Protože že jo, jsme na začátku, legislativa je taková, že prostě je tady nějaký povinný kurikulum pro ty děti to úplně tak jako pociťovat asi nemusí, pokud si to nějakým způsobem nastavíme, ale děti jsou hodně podle mě vnímaví a citliví a pokud my budeme mít nějaký rozkoly prostě vnitřní, tak ty děti to z nás podle mě vycítí a tohle prostě fakt jako řeším de facto dnes a denně, no. Takže pořád to mám na těch miskách vah. Ano, my máme tu akreditaci a je na nás vlastně, jestli teda od toho 1. září spustíme nebo nespustíme ten provoz pod tím MŠMT. A máš nějakou odpověď na tu otázku ohledně důvěry a organizace té skupiny nebo školy? Pro rodiče a i pro průvodce, jak se ptá Michal. No, to je taková docela zapeklitá otázka, protože já už jsem začala věřit sama v sebe, což je podle mě úplně to prvotní, od čeho bychom se měli my všichni odpíchnout. Pokud věříme, nevím, jestli slyšíte takový klikání, mě tady, doufám, že ne. Někdo tě kliká? Tady mi někdo kliká. Doufám, že to cinkání, klikání neslyšíte vy, protože to je dost nepříjemný. Takže já si to tady jenom odklikám, omlouvám se. Hlásí mi to tady totiž nějakou chybu zase prostě, takže nevím. Ale si to ještě pořád. Tak to je důležitý. Takže já si myslím, že člověk by měl začít důvěru v sebe sama, aby potom mohl důvěřovat, dejme tomu, těm svým dětem nebo těm dětem, o které tak nějak, jako třeba my ve školce, o ně samozřejmě pečujeme, ty starší děti o sebe pečují sami, že jo? ty už jsou víc způsobilí než nějaký třeba ty tříletý děti, i když i tříletý děti samozřejmě do určitý míry o sebe pečují sami. Takže vložit důvěru v sebe a jakmile vložím důvěru v sebe, tak věřím asi tak nějakým způsobem pozitivně v celý ten svět, celý ten život. A ono se to pak jako tak hezky nabalí. A to je podle mě ta největší zásadní věc a nejtěžší vložit vlastně tu důvěru a zodpovědnost v sebe sama a nějakým způsobem se na to nevymlouvat. A ohledně organizace toho sebeřízeného vzdělávání, to si myslím, že vlastně tak jako hezky plyne a navazuje prostě na tu důvěru, jo. Nevím vlastně úplně, co k tomu víc jako dohloubky nebo nějak jako do podstaty věci říct, no. No ono se to, já to teda vnímám tak, že to hrozně blbě vysvětluje, nebo... No právě, no. Předává. Jsme se teď nedávno shodli s kamarádkou, maminkou 5 dětí, které jsou tak jako taky unschoolingový, jako nejvíc jako to dovoluje tady systém. Nebo jsou tak trošku vlastně mimo systém, jako, no. A právě jsme se shodli na tom, že je hrozně těžký to vlastně předat někomu, nebo to předat. Definovat, no. Protože je to pro mě třeba otázka hodnot, fakt jako hlubokých životních přesvědčení, který mám pocit, že jsem se s nima narodila a že pak jenom byly vlastně překrytý jako něčím, nějakýma strachama okolí, s tím, co se dělo prostě v těch jeslích, školkách a školách. Tím, že od malinka jsme přesvědčovaný o tom, že nejsme kompetentní si řídit svůj život tím, že vlastně od malinka jsme řízený. Říká nám někdo, co je dobře, co je špatně.
co máme dělat, co nemáme dělat. Nemáme moc šanci si přijít na to sami, co vnímáme jako dobrý a morální a co ne. A často jsme to učení prostřednictvím odměn a trestů, což je vnější motivace nějaká a nemyslím si, že je to cesta k tomu, aby si to člověk zvnitřnil. Je to potom, se chováme nějak jako ze strachu anebo z touhy po nějaký odměně. A vůbec to nemusí být odměna ve formě známky nebo nějakého hodnocení, ale my si pak ty odměny jako hledáme sami, že jo, ve formě čokolády, třeba já, nebo sexu, nebo drog, čehokoliv. A myslím si, že to právě všechno spolu jako hrozně souvisí, ale je to tak jako komplexní věc, že vlastně se to hrozně těžko vydává, no. Teď někdo vrtal vrtačkou. Mělo. No, tak já zkusím ještě něco říct k tomu Michalově dotazu. Určitě bych doporučila se spojit třeba s Asociací svobodných a demokratických škol, který se združují právě tady v té organizaci a tam určitě dostanete spoustu tipů a zkušeností od nich. Já jsem žádnou nikdy nezaložila a z toho důvodu, že já jsem vlastně, když byly Lucince, mojí prostřední dceři, který je dneska 12, když jí byly 3 roky, nebo takhle, když se narodila, tak jsem vlastně postupně zjišťovala, že začala jsem číst knížky jako koncept kontinua a respektovat a být respektován tehdy. A postupně jsem se nořila jakoby do těchto těch témat a najednou se mi začaly zapadat ty věci do sebe. A začaly se mi vynořovat, Lucinka byla takový moje zrcadlo jako toho mýho dětství. Začaly se mi vynořovat moje zážitky, ať už vědomí nebo prostě nevědomí z jeslí, ze školky. A ze školy. A tak nějak jsem si to jako skládala dohromady a snažila jsem se, chtěla jsem být prostě s ní, s tou dcerou nebo s dětma. Syn už v té době chodil do školy, takže spolu jsme byli míň. A bohužel, než bylo Lucince 6 nebo 5, tak jsme nějak nedospěli jako s manželem k tomu, že bychom mu mohli nabídnout, aby do té školy už nechodil. A to, když jsme mu to nabídli, tak on už byl hodně. On už vlastně měl jediný kamarády v té škole, nedovedl si představit, že do školy nebude chodit. A Michal je žena, teď tady čtu, slyšela jsem. takže právě jsem začala jezdit na různý školení a kurzy a začala jsem dělat lektorku cvičení s miminkama, pak se staršíma dětma, postupně jak rostla Lucinka, aby mohla být prostě u všeho se mnou. A takhle jsme byli furt spolu. A protože ona chtěla, ona byla spokojená, já jsem taky byla spokojená. A pak když jí byly 3 roky, tak jsem se tak jako rozhlížela, co budu dělat dál. A otevírala se shodou okolností ve vesnici vedle úplně nová jednotřídní státní školka. A viděla jsem někde prostě nějaký inzerát, že přijmou učitelku. Tak jsem tam napsala, přestože nemám žádný pedagogický vzdělání. A i když jsem pak šla studovat předškolní pedagogiku na vejšku, tak jsem po roce odešla, protože jsem zjistila, že to fakt nedám. To bude něčí telefon, co vibruje, podle mě. Zní to jako vrtačka. Já bych možná lidi poprosil, jestli by si mohli všichni, kteří nemluví, vypnout mikrofony u sebe, protože my pak slyšíme ty jejich notifikace z těch telefonů, jo, jak vám to tam vibruje a podobně. Takže možná by stálo za to, aby si všichni vypnuli telefon mimo toho, kdo mluví. To je můj technický support sklad Motik, děkuju. Jo, takže jsem napsala, tady odepsala jsem na ten inzerát a vlastně ta paní, která tehdy dělala ředitelku té školky, tak jsme si hodně padli, on vzala bez toho, i vlastně s tím, že nemám žádný pedagogický vzdělání, ale prostě jsme se tak jako sedli a vlastně naše děti se kamarádili potom dlouho, dlouho. A dneska má taky syna pořád na domácím vzdělávání.
Ale tam vlastně ty, Lucinka tam teda chodila se mnou, já jsem vlastně tu práci vzala jenom za podmínky, že tam budu mít Lucinku u sebe. Takže jsme tam ty 2 roky byli spolu, vlastně od jejich 3 do 5. A ona, ani tam jako nechtěla bývat vlastně beze mě, málo kdy tam byla, když já jsem tam nebyla. Vlastně jsme byli jako pořád spolu, nebo ještě byla tehdy s mojí mamkou, která ještě tady tehdy bydlela, kouše zpátky na Moravě. A vlastně ve chvíli, kdy Lucinka, kdy se blížil jakoby ten nástup do školy, tak jsem si čím dál víc uvědomovala, že se mi úplně ten systém jako nepozdává, ale hlavně jsem chtěla, aby si to mohla rozhodnout ona. A ona do školy jako nikdy neprojevila chuť jít. A od té doby už teda jako vůbec nikdy, doteď. No, takže jsme jí tam prostě nedali a zapsali jsme jí. Nejdřív teda jsem jí dala odklad, aby jsme co nejdýl se udrželi mimo ten systém. A pak jsme jí teda zapsali k domácímu vzdělávání. A vlastně už v té době jako mi bylo jasný, že to nechci dělat jako školu doma. Ale samozřejmě, jak říkala Jana, tak máme tady nějaký rámcový vzdělávací program. A potom školní vzdělávací programy těch konkrétních škol. Takže jsme tak jako chvilku, první pololetí jsme byli zapsaní v nějaké škole, vlastně ani nevím kde, ale byla přezkušovaná s metodička z Asociace domácího vzdělávání, ale hned vlastně po tom půl roce i tohle mě přišlo moc vlastně svazující, takže jsme si pak našli, mám kamarádku, která je ředitelka základní školy, a vlastně jsme se zapsali tam a tam jsme od té doby a tam to je vlastně prostředí, který nás nezatěžuje jako vůbec a tam jsme spokojení. No a jo, ještě vlastně v průběhu jako po té školce jsme chvilku chtěli zakládat právě školu, nejdřív zapsanou v rejstříku ministerstva školství a to už je 6 let, 7 let. 7 let od té doby uplynulo. Ale a právě, že postupně čím víc jsem toho zjišťovala, tak tím víc jsem byla přesvědčená o tom, že tady svobodná škola nemůže existovat už před těma 7 lety, respektive jenom s tak strašným vypětím vlastně těch lidí, kteří se na tom podílejí, aby jako ochránili ty děti a vytvořili jim nějaký bezpečný prostor a vlastně odstínili od toho státu a od těch požadavků, že jsem prostě do toho jít nechtěla. A ještě navíc, pak jsme teda měli chvilku komunitní skupinu, takovou děti na domácím vzdělávání, ale tam byly takový jako neschody, vlastně byly 3 zakladatelky a jedna z těch zakladatelek, která byla vlastně předtím ředitelka té školky, tak ona je hrozně super, moc fajn, strašně hodná, ale je učitelka. Jako, což taky není úplně něco hroznýho, ale ona, já třeba nikdy jsem neměla ambice jakoby ty děti něco učit. Já jsem s nima třeba ráda byla a ráda jsem jim ukazovala, co dělám, nebo jsem si dělala jako svoje a když se připojili, tak super. Ale neměla jsem nikdy, jako spíš jsem se cítila jako nepříjemně, když jsem jim teda musela něco nabízet a něco jim jako spát, aby něco teda měli, protože ty jejich rodiče potom za náma chodili v té školce a říkali, jak to, že tadyhle Honzíček nemá pracovní list, tady jeho kamarád ho má, proč ten Honzíček ho nemá, proč toho nedonutili to udělat. Já jsem říkala, no protože nechtěl. No jak nechtěl, to přece si nemůže říkat, jako co chce, nechce. A takže jsme vlastně po těch 2 letech, už jsem jako věděla, že v tom systému jako nechci bejt a pak jsem velmi brzy zjistila, že ani tu školu rejstříkovou mít nechci. A v té komunitní skupině vlastně došlo pak k tomu jednak, že vlastně jsme se úplně neshodli na tom, že já bych i jako, by mi bylo jedno, kdyby ta kamarádka vlastně ty děti tam nějak jako zvala jakoby k učení nebo jim něco nabízela, dokud to je jako dobrovolný pro ty děti, tak mi to nevadí, ale ona vlastně trošku tlačila na to, aby jsme mi to dělali stejně. A to mě prostě není vlastní, takže jsem tohle dělat nechtěla. A ještě zároveň tam jsme měli chlapečka, který byl hodně takovej, řeklo by se běžně asi problémovej. On
prostě byly nějaký potíže v té rodině a on vlastně neuměl jinak na sobě upoutávat pozornost než tím, že ty ostatní děti všechny vlastně pořád pošťuchoval a ničil jim prostě hry, co tam hráli a různě jako otravoval a oni z něj byli opravdu hodně nešťastní, všechny ty ostatní děti. Nikdo ho tam jako nechtěl a vlastně celá ta skupina tím jakoby trpěla, že tam on byl a pak tam ty děti nechtěli chodit a jednoho dne mi i Lucinka řekla, že tam vlastně nechce chodit a já jsem v tu chvíli si uvědomila, že to taky takhle nechci a že opravdu všechno, co jsem kdy dělala, tak jsem dělala kvůli ní a jako kvůli svým vlastním dětem a uvědomila jsem si, že nemám prostě tu ambici mít nějakou školu nebo skupinu a dělat to pro ostatní děti a že je pro mě důležitý, že jsou pro mě důležitý hlavně ty moje děti. Takže jsme potom vytvořili něco, čemu říkáme střídavka a funguje to teda doteď, už těch 6 let. I když v nějakém jiném trošku módu nebo omezenějším. Bylo nás 5 rodin, měli jsme dohromady 10 dětí, ale ty střídavky se účastnilo 8, protože ty 2 byly ještě malinký tehdy. A vlastně jsme si střídali ty děti v rodinách a nakonec jsme tohle vyhodnotili s Lucinkou jako nejlepší model pro nás. A dneska máme vlastně 3 rodiny a 4 holky, už se to pak rozdělilo na holčičí, klučičí střídavku, pak nějak mezi tím 1 rodina odpadla. Takže teď máme 4 holky a vždycky v jeden den v týdnu, 2 dny v týdnu s přespáním jsou vždycky v jedné rodině, další týden v jiné rodině a ten zbytek toho týdne tak nějak jako děláme, co chcem. My jsme takový hodně, takový jsme asi nejdivnější jako z těch rodin, protože Lucinka nechce ani žádný kroužky, chvíli chodila na nějaký pokusy chemické, pak chvíla na hru, ale má úplně jako potřebu nějakého kroužku pravidelného, protože taky ta organizovanost tam vypadá asi moc a moc svazující. Takže teďka vlastně ani nemá žádný kroužky, ale za to má teď svůj YouTube kanál, docela úspěšná youtuberka a točí videa a dělá se svoje různý věci. Takže je jako myslím saturovaná, má i kamarádky, který chodí do školy, a takže ona jako brácha jí starší, ten bude příští rok maturovat, tak ten chodil do školy vlastně celou dobu, takže ona to jako vnímá tu školu zprostředkovaně a nikdy ani náhodou jako se nevyjádřila, že by do nějaký školy chtěla. Kolikže dnů týdne je Lucinka s dětma ze střídavky? A 2 dny v týdnu. 2 dny v týdnu. Bylo to, když byli malí, tak to byl 1 den v týdnu, ten další rok už to byly 2, že jsme přivezli v pondělí ráno, nebo v úterý ráno a ve středu večer jsme si odvážili. A pak se to různě měnilo v závislosti na tom, jak ty děti z těch ostatních rodin měly různý kroužky, nebo jak se jim to hodilo. A teďka to je už tak jako volně, protože už jsou jenom vlastně 4 holky, takže kolikrát jsou i třeba celý týden někde a pak pár dní zase někde jinde a různě se to jako střídá podle toho, jak můžou. Že dneska už jim je 11 až 13, že už jsou veliký a už to je zase trošku něčím jiným, ale vždycky to bylo tak, že si spolu hráli, že jsme tu střídavku neměli kvůli tomu, aby se učili jako v tom smyslu jako školním, ale vždycky jsme je prostě nechávali úplně bejt a oni většinu času nás vůbec nepotřebovali a vždycky se přišli jenom najíst. Tak to bylo jediné, co jsem musela udělat. Jsem vařila oběd a večeři nebo teďka, do teďka. A já jsem hodně je tahala jako občas na nějaký výlety a akce, protože mě to samotnou baví. A je to bavilo, dokud byly menší a teďka už jako, teď už moc nechtějí. Teď vlastně nám taky do toho, chtěla jsem je vzít do sportovní haly a teď nám do toho právě přišel ten koroňák, takže teď čekáme, až zase budeme moct vycházet ven bez roušek. A uvidíme, no. A, takže to je důvod, proč jsem, my jsme jakový hodně asi individualistky s Lucinkou, bo ona je prostě po mně a samozřejmě, ať chcem nebo nechcem, tak i kdyby nebyla po mně, tak stejně nějak na ty děti působíme. A, takže my jsme si to udělali takhle a takhle jsme s tím spokojení. No. Nevím, co bude s Astrid, až bude růst postupně, už jako pomalu začnu hledat taky nějakou střídavku asi.
teď je jí 8 měsíců, tak uvidíme. O 9 už jí bude. Jo, tak já jsem v tom, co jsem povídala, tak jsem skončila těch jas. Tak pak jsem chodila i do školky. No a pak jsem teda nastoupila do školy. Už jsem uměla číst předtím, než jsem šla do školy, a vlastně obě moje děti se taky naučily číst sami. Proto mě třeba vždycky přišlo vtipný, když se mě někdo ptal, jako, nebo říkal mi, ale přece bez toho, aby chodili děti do školy, jak se nenaučí číst. A mě to právě vždycky přišlo srandovní, protože mám tu zkušenost, že vlastně já i ty moje dvě starší děti se naučily číst úplně vlastně sami dan ve 3 letech, tak tam prostě nikdo ho jako číst neučil, protože u 3letého dítěte vás to nenapadne ho učit číst, čo? Takže tam vůbec jako nevím, jak se to stalo, prostě měl nějaký pěnový pucle s písmenkama a pak najednou z ničeho nic, fakt jako ze dne na den, když je mozek připravený, tak to prostě sepne. A on začal číst a Lucince to trvalo, Lucinka se naučila v 6 letech a ta se to teda pamatuje i jak se naučila číst. Říkala, že si psala písmenka, že to jí jako zajímalo. A ono, jakoby, to by byl výkon prostě v naší společnosti se nenaučit číst, když máte všude kolem sebe písmenka, že jo. V restauraci jídelní lístek, na ulicích názvy ulic, jízdní řády, nevím, prostě všechno, mapy a tak. No a ona prostě si psala, říkala právě, vyprávěla, že si psala písmenka a že prostě najednou jednoho dne jí to seplo, jak se pospojuje dohromady, a najednou četla. Takže jsem vždycky měla v tohle úplnou důvěru. A mám právě ten hezký citát, který často se opakuje, že kdyby se děti učily chodit ve škole, tak během jedné generace budou všichni přesvědčení, že bez školy se děti nenaučí chodit. No já si myslím, že to je takhle vlastně jako ze vším, co se v té škole teďka poslouchala rozhovor s Tomášem Ferstkem, který byl v DVTV, a než by mě ten rozhovor nějak zvlášť jako potěšil, ale jedna věc mě přišla vtipná, co tam říkal, že vlastně se koukal na nějaký pořad, kde byla lekce češtiny pro, teď nevím, jestli deváťáky, nebo jakoby zaměřená na přijímačky, na střední školu, nevím. A že tam prostě bylo něco úplně, nějaká věc, která ty lidi říkali, že prostě je strašně důležitá a že to je hrozně potřeba. A myslím, že to bylo nahrazení doplňku doplňkovou větou nebo něco takového. A on říkal, to prostě dělám 30 let se živým redigováním textů a tohle jsem v životě jako nepotřeboval. A takhle, a že vlastně je fajn, že tahle ta krize, kterou teďka ten koronavirus nám způsobil, takže je vlastně fajn, že se odhalí jako do úplně na dřeň vlastně, co se v těch školách děje, co se ty děti jako učejí. Ne, ani ne tak, co se děje, ale co se učejí za věci. A mně přijde tak strašně smutný, kolik času ty děti ztratějí tím, že tam sedějí, učejí se něco, co během týdne, dvou zapomenou. Protože to se prostě nedá ani udržet v hlavě všechno. A pak rodiče bědujou, že přece tomu nerozumějí, až to ty děti nemůžou jako naučit všechno. A vůbec nechápu, proč někdo má potřebu jako do těch dětí ty informace cpát, když oni se tam prostě stejně neudrží, když ten mozek není připravený, necítí se v bezpečí. Tak když se necítí v bezpečí, tak se prostě nemůže učit ty věci, které, no on se učí se něco jiného, že? Ale to nejsou věci, které by nám úplně prospívaly v životě. No, takže to mi vlastně přijde právě smutný a možná je fajn, že to teďka tou krizí jako takhle odhalí a třeba pár rodičů si uvědomí, že existují i nějaké jiné cesty a že by bylo zajímavé třeba se pro nich vydat. A kdo děti ve střídavce připravuje na přezkoušení? Nikdo. Rodiče. Já s Lucinkou přezkoušení neřeším. Neřešíme prostě. Nemáme učebnice, nemáme pracovní sešity. Já teďko vlastně, jak se setkávám s hodně lidma při tom natáčení toho dokumentu, jsem si vytipovala spoustu lidí, s kterými bych jako ráda točila.
a o kterých vím, že mluví hodně o sebeřízení a o unschoolingu a o tom, že jako děti opravdu nechávají sebeřízeně se vzdělávat. A jak děláme ty rozhovory postupně, tak jako postupně jsem smutnější a smutnější, protože vidím, že hodně lidí má fakt, mluví o svobodě, mluví o sebeřízení, o unschoolingu, o svobodné výchově, o svobodném vzdělávání. Ale pak mi v druhé větě řeknou, no ale tak přece jenom trošku tu matiku, jako je občas donutím, nebo tu češtinu. No, oni musí na to přezkoušení, že jo, takže já je prostě jako, ale já si vlastně myslím, že to je jako užitečný. Já se vždycky těch lidí ptám, jestli by ty děti nutili vlastně se učit ty věci, i kdyby neexistovalo to povinný kurikulum a to přezkoušení. A oni teda většinou mi odpovídají, že ne, ale většinou je tam taky takový dovětek, že ale přece já jako si myslím, že tohle jako by měli vědět, takže bych je to vlastně stejně jako učila. No a pro mě je tam hodně jako důležitá ta dobrovolnost právě. Já Lucince nezatajuju, že existují vyjmenovaný slova. A já třeba mám češtinu ráda. Ráda píšu, ráda čtu. Jsem trošku grammar naci. A baví mě to vlastně, nebaví mě třeba takový ty rozbory věd a tyhle podobné věci, ale baví mě čeština jako jazyk. A takže my se o tom jako bavíme. Bavíme se o tom, že existuje nějaký povinný kurikulum, bavíme se o tom, jaký jsou zákony, jaký prostě platí a co musíme, nebo bychom měli dodržet, aby jsme mohli fungovat tak, jak fungujeme. Ale pořád se tak jako pořád lavíruju mezi tím, a jak moc se tomu dá říkat svoboda a svobodný vzdělávání a svobodná škola a tomu, co vlastně se tady děje. No, já jsem hrozně ráda, že je možný to, co je možný. Akorát mám trošku se mi svírá žaludek právě z toho vyprazňování těch pojmů a z toho, že říkáme svoboda něčemu, co když se nad tím zamyslím, tak pro mě fakt svoboda není. Takže no, ale jinak je to tak, že na té střídavce jak jsem říkala, my vůbec neřešíme jakoby vzdělávání, co týče školy. A tam to je fakt jenom kvůli tomu, aby ty děti byly spolu a hrály si a vlastně všechny ty rodiny, ostatní ty děti nějakým způsobem učej, že třeba mají půl hodiny češtinu, půl hodiny matiku denně, něco takového a pak jako zbytek nějakých předmětů. A my jsme jako jediný z té střídavky, který nedělají nic. Nic ve smyslu toho, co jakoby po nás chce stát. No. Tak se ptejte ještě na něco. Často se lidi ptají, jestli plánuju, dokonce i bývalý muž se mě na to ptá, co jako plánuju s Lucinkou dál. A já jsem mu odpověděla, že plánuju jako to též, co doteď, prostě jí nechat, ať si dělá, co jí dává smysl, co jí připadá smysluplný, co jí baví a budu jí v tom podporovat. Protože já nežiju s tatínkem starších dvou dětí, mám Astrid vlastně s jiným mužem. A takže já vlastně tohle nemám jako vůbec strach o budoucnost, neřeším to. Nějak se mi podařilo, přestože samozřejmě na mě dolíhají jako různý strachy, ale a to je myslím jako úplně nejtěžší na celém svobodném vzdělávání a na tom, čemu jako říkáme sebeřízený vzdělávání, jak bychom třeba chtěli směřovat. Tak úplně nejtěžší si myslím na tom je práce se sebou a s těma svýma vlastníma strachama. A práce na důvěře jako v sebe a přesně jak říkala Jana, tak
teprve potom může přijít důvěra v děti a ve svět. A tak, no. Takže já, přestože právě ty strachy jako na mě dolíhají občas, tak s nima pracuju a snažím se jim nepodlíhat a snažím se hlavně nejednat pod jejich vlivem, jako nežít ve strachu a zároveň být informovaná a připravená na to, co třeba může přijít, ale nenechat se tím ovládat. A otázka, jestli považuji některou školu u nás v České republice za svobodnou. A já myslím, že jako škola si může dát do názvu cokoliv, co chce. A existuje nějaká definice jako svobodných škol. A myslím si, že v Česku do velké míry může ta škola zajistit to, že děti se vzdělávají v té škole sebeřízeně, že jakoby může udělat takovou jakože krustu pro ty děti a může je uchránit od toho systému a od toho státu. Ale myslím si, že je to hodně, hodně náročný. A hlavně si myslím, že to je něco, co se rozhodně státu nelíbí. A jako ty školy mají můj obdiv, že do toho jdou a že se takhle snaží jakoby těm dětem to prostředí zajistit a myslím si, že to nemají vůbec jednoduchý. Že jakoby je to otázka definice. Museli bychom nejdřív si definovat teda, co myslíme tou svobodnou školou a pak si můžeme říct, jestli ty školy za ní považujeme nebo ne. Pro mě třeba i jakákoliv svobodná škola, tak furt je jakoby svazující prostředí a hodně záleží na tom, jakým způsobem se tam rozhoduje. Třeba v Summerhillu se rozhoduje hlasováním a pro mě třeba demokracie není nejlepší systém domluvy mezi lidma, protože vždycky tam bude menšina, která bude nespokojená. Takže se mi třeba líbí systém takzvaný sociokracie, kterou praktikují v Donum Felix, ve škole, která právě se nazývá svobodnou a která je v Kladně. Tak to mi přijde jako zajímavější vlastně systém, kdy by se mělo potom dojít k tomu, že vlastně že jsou všichni nějak do nějaký míry jako spokojený. Nikdo není nějak extra nespokojený. A to samozřejmě nejde dělat v nějakých jako obrovských skupinách. Nicméně já sama bych se asi necítila komfortně právě třeba v té demokratické škole, kde můžu být přehlasovaná a kde vlastně s tím jakoby myslím si, že to vyvolává prostě negativní emoce v těch lidech, v té menšině jako a vyvolává to různý soutěžení jako a může to vést k manipulacím, protože přece potřebujete dostat ty lidi na svou stranu a tak dál. Takže to prostě není pro mě třeba příjemný prostředí, ale to jsem já a jako spousta lidí to má jinak a jsou spokojení v úplně jiném uspořádání. A svobodu, jestli bude fungovat jako škola, určitě ne. A my teďka ve svobodě učení jsme upřímně v takové situaci, kdy řešíme, co bude dál, jak se svoboda, tak s celou svobodou učení. A bohužel se to zatím nedaří nějak rozplést, takže teď na tom nějak intenzivněji pracujeme. Díky koronakrizi se teda online můžeme setkávat častěji, protože předtím jsme se setkávali osobně a bylo to vždycky na dlouhý lokte, tak teď to třeba snad se jako pohne. Ale jsme v takové jako dost patové situaci a vlastně nevíme, co bude dál. Nicméně svobodu nikdy jsme nezamýšleli jako školu. Vždycky jsme chtěli, aby to bylo pokud něco, tak nějaký centrum sebeřízeného vzdělávání, kde by ty děti vlastně měly bezpečný prostředí. A to bezpečný prostředí i třeba navzdory vlastním rodičům. A myslím to tak, že třeba to je velký téma omezování nebo zakazování přímo technologií. Když jsme dělali pobyty ve svobodomě, tak jsme měli jako podmínku celý čas měli občas. No právě, to jako k tomu jsme směřovali, že bychom rádi, aby tam právě to centrum fungovalo pořád, aby tam mohli lidi přijíždět, odjíždět, aby tam mohli děti zůstat nějakou dobu klidně sami, aby tam puberťáci mohli třeba
najít azyl, když, nevím, budou chtít odejít ze střední školy a rodiče s tím nebudou souhlasit. Třeba. Ale nic takového se jako neděje zatím. A na těch pobytech právě jsme měli vlastně podmínku, že v tom našem domě, v tom svobodomě, který nám teda patří a kde, kam ty lidi jako za náma přijedou, tak že prostě se děti neomezujou v tom, jak budou trávit svůj čas a neomezujou se technologie. A vlastně se často, nebo často asi ne, ale stalo se, že někdy na pobyt přijela rodina, která vlastně přesto, že jsme se to snažili komunikovat hodně jako předem, tak se někdy stalo, že tam došlo k nějakým neschodám ohledně tady toho. A to jsou, jako to je třeba zrovna, ty technologie jsou jako hodně taková věc, která se hodně řeší. A i vlastně často ve školách, které si říkají svobodný, tak se často setkáte s tím, že tam technologie třeba omezují. A takže to jako ta svoboda prostě pro mě jako buď je, nebo není, a buď teda je ze vším všude, anebo to prostě ale není svoboda. No a takže tam pak docházelo k různým jako neschodám v tom, že my přece nemůžeme jako omezovat tu rodinu jako v tom, jak to má, to samozřejmě nemůžeme a nechceme, ale ve chvíli, kdy k vám někdo přijede jako domů a přijímá jakoby ty podmínky, za kterých je tam pozvaný, tak vlastně se nějak očekává, že bude respektovat ty vaše pravidla. A my jsme právě chtěli jakoby udělat takový místo, který by bylo bezpečný pro ty děti jako ze všech hledisek. A to, že třeba neomezujeme technologie, nebo já, my to tak prostě máme, já jako nic dětem nezakazuju, neomezuju, protože prostě to není v souladu podle mě se svobodou. Já si chráním nějak svoje hranice a oni mají každý svoje. Není to tak, že já bych někomu cizímu nastavovala hranice, já si prostě hledám svoje a hlídám si svoje, což mimochodem jako spousta rozpělejch neumí a vůbec jakoby ani neví, kde má ty svoje hranice. Často spousta lidí neumí říct ne, spousta lidí se vlastně furt jakoby zasekává v tom dětském chování typu, že jako očekáváme, co ten druhej vlastně po nás chce, co máme říct, aby on byl jako spokojený, aby jsme se zavděčili, aby jsme měli tu hodnotu nějakou. Co jsem to říkala? No já vždycky se vždycky do něčeho zamotám. Jo, ty technologie. No, takže já to mám tak, že vlastně mnohem radši buduju nějaký, nebo snažím se budovat nějaký důvěryhodný, respektující vztah s dětma, protože vím, že je nemůžu kontrolovat na každém kroku a že ve chvíli, kdy je budu něco zakazovat, tak ve chvíli, kdy já tam jako nebudu, abych to ohlídala, tak se může stát úplně cokoliv. A já bych ráda, aby až se to cokoliv stane, což se může stát, i když jim to nezakazuju, ale byla bych ráda, až když se cokoliv stane, tak aby za mnou přišli, aby ve mě měli důvěru a věřili, že nebudu hodnotit a soudit, ale že za mnou můžou přijít a řešit jakýkoliv problém, který budou mít. A myslím si, že jakýkoliv zákazy a příkazy, tresty a odměny, to všecko nahlodává důvěru v tom vztahu mezi dětma a rodičima, nebo vůbec v mezilidských vztazích, protože vztah dítě-rodič je jenom, nevím, jiný level každého mezilidského vztahu. A často si představím, jestli já bych chtěla žít v takovém nějakým mocenském vztahu se svým partnerem, nějakým hierarchickým, autoritativním, a já vím, že bych se v tom necítila dobře. A takže se snažím se tímhle způsobem chovat i k dětem, respektujícím způsobem.
Teď nechápu úplně ten poslední komentář. Sociální bublina. Sociální bublina, jo, no. Já jsem celkem ráda za svou sociální bublinu. A docela nerada z ní, jako už vystupuju. A když z ní vystupuju, tak radši neříkám, jak to máme doma. Tak jo, tak nevím, jestli vás ještě něco zajímá. Stejně, abych se zeptala, jak jsem mluvila o tom o té sociokracii. V jak zhruba velké skupině lidí, v jakém počtu lidí si myslíš, že je to ještě jako možný realizovat? Nebo jestli se dá takhle jako odpovědět? No. Protože já si jako ve velké skupině lidí si to úplně nedokážu představit, i když se potom řeší nějaké jako třeba zásadní otázky, dejme tomu, zase to vezmu přes ty finance třeba. Jo, takže nedokážu si představit, jestli potom ohledně nějakého provozu, ohledně dalšího fungování něčeho, čehokoliv, když se potom řeší v našem světě vlastně ty peníze, tak jestli jako je to možné ukočírovat, nebo nechci říkat ukočírovat, ale tu sociokracii je prostě brát třeba ve skupině 100 lidí, 20, 50. No, já upřímně nemám zkušenost, a to bych se zeptala asi v Donum Felix, protože tam mají už několika letou zkušenost s tím sociokratickým rozhodováním. A já upřímně nevím, ekologicky mi přijde jasný, že v malé skupině to může fungovat a že ve velké to funguje jako mnohem hůř, ale v principu si myslím, že to fungovat může, akorát to vyžaduje podle mě dlouhý jako domlouvání. Hmm. Ale zase je fakt, že v těch skupinách často, i když jsou jako hodně početní, tak ne vždycky se všech těch rozhodováních chtějí účastnit všichni. Někomu je to prostě jedno, takže tam jako nechodí a pak vlastně se diskutuje jenom v pár lidech, jakože není vlastně nutný mít 100% nějaký souhlas, protože ty lidi, když o tom jako vědí, že se něco bude probírat a nezajímá je to a můžou se vlastně jakoby vzdát toho svého hlasovacího práva a nemusí tam jako přijít. Ale spíš bych se zeptala v Donum Felix, no, tam si myslím, že ta zkušenost jako je největší asi s tímhle konceptem, anebo v zahraničí, no. A nevím, kolik mají v Donum Felix dětí, podle mě za 50? To já mám, pocit, že i víc, že mají snad 65, 70. Možná i víc. No, tak tam jim to jako funguje. Tak. Já jsem neviděla tady, pardon, že tady vždycky musím posunout ten poslední, a ty další otázky. Ještě k přezkoušení. Předpokládám, že když se na něj dítě cíleně nepřipravuje, jim projde levou zadní, protože sdílí své vášně a nadšení. Jestli jsem to dobře pochopila, Lucinka není na kmenové škole, která podporuje volnější ŠVP a stejně to frčí díky. Ne, no, jako určitě to tak se takhle říct nedá, že by jako dítě prošlo levou zadní. To je právě další velká taková. To jsem vlastně říkala Honzovi, když jsme začali natáčet ten dokument, tak jsem měla takový velký jako ale v tom, a že jsem hrozně nechtěla, aby z toho dokumentu vylezl dojem, že když nechám svýmu dítěti, když mu dám úplnou svobodu a volnost, takže z něj vyroste nějaký renesanční člověk nebo génius. To prostě tak samozřejmě není. A pro mě unschooling a sebeřízení vzdělávání vůbec není vlastně o vzdělávání, ale o tom, že přijímám to dítě takový, jaký je, prostě vzdávám se jako veškerých svých očekávání jakoby čehokoliv, co bych si přála vlastně, aby to dítě vyrostlo. Já prostě v tom, tohle jako vědomě nechci vůbec v tom vztahu s těma dětma mít. A já je prostě přijímám, akceptuju, ať budou jako popeláři nebo doktoři, je mi to opravdu jako jedno, jestli byla Lucinka uklízečka nebo veterinářka nebo cokoliv, je mi to jako opravdu jedno. A naštěstí už můžu říct, že tohle fakt jako, tohle jsem úplně jako opustila, že je mi to opravdu jedno. A prostě chci, aby byli takový, jaký chtějí být, a
jestli chtějí být šťastní, což asi chtějí, tak bych si přála, aby byli šťastní. Ale je to prostě na nich. A Lucinka je zapsaná na kmenové škole, která právě má velmi volný školní vzdělávací program, myslím si, že asi nejvolnější v Česku. A v rámci vzdělávacím programu jsou povinné výstupy až po 5. roce a pak až po 9. roce. Takže teoreticky ty školy by mohly mít celkem volně napsaný ten ŠVP. Bohužel to v většině škol tak není. Nicméně je to vždycky na domluvě prostě s ředitelem té školy. On jako rozhoduje o tom, jak to přezkoušení bude vypadat. Samozřejmě pak chodí Česká školní inspekce, která kontroluje ty papíry a ty papíry musí být v pořádku. A někdy se i stane, že chtějí vidět přezkoušení těch domácích školáků. Před asi 4 rokama byla velká razie. ČŠI byla ve spoustě škol, nebo ve všech školách, kteří měli zapsaný byť jednoho jediného domácího školáka a vlastně chtěli, někdy museli i rodiče znova jít na to přezkoušení, protože měli nějaké podezření. Byla to konkrétně jedna škola v Praze, kde bylo 150 rodin na domácím vzdělávání zapsaných a ona byla vyhlášená tím, že tam se právě schromažďovali ti unschooleri. A tady do té školy přišla ta inspekce taky, samozřejmě přibyla ve všech. A vlastně tam museli hodně těch rodin přijít, muselo znova na to přezkoušení. A tam jako došlo k tomu, že ta inspekce prostě chtěla po těch dětech fakt jako, aby napsali nějaký písemky a ty děti některý prostě vůbec netušili, která by je. Tak to bylo jako hodně blbý a pak vlastně dostali na základě tady té inspekce vznikla inspektní zpráva, která doporučovala, že portfoliový přezkoušení nestačí, že je potřeba ty děti testovat víc a že je potřeba zpřísnit vlastně povolování toho domácího vzdělávání. Takže my jako to, co tady máme teďka v oblasti domácího vzdělávání, je v podstatě šedá zóna, jako ten zákon takhle zamýšlený nebyl. A kdyby se ten zákon začal opravdu vymáhat tak, jak je napsaný, tak, jak byl zamýšlený, tak jako nebudeme mít 3000 domškoláků, jako máme teďka, ale budeme jich mít opravdu pár. Zajímavý je, že třeba Švédsko má velmi podobný zákon o domácím vzdělávání jako my, akorát tam má teda opravdu, že to musí být opravdu závažný důvody k domácímu vzdělávání, ale ve Švédsku rodiny prchají do České republiky, protože tam v podstatě tam se bere domácí vzdělávání jako zneužívání dítěte. Nedávno kamarádka Švédka byla v reportáži švédské televize, kde švédská učitelka plakala doslova, jako jí tekly slzy v té reportáži, že tam je nějaká rodina, která ty děti neposílá do školy a že ty děti jsou chudáci a že je připravují o vzdělávání ta rodina a že to je jako hrozně špatný. A Švédsko opravdu jako ty domškoláky jako potírá. A pokud by se ten zákon takhle dodržoval i v Česku, tak by to mohlo vypadat dost podobně. Takže fakt je to, můžeme být rádi, že máme, jako, že to máme tak, jak to máme, ale není to tak, že bychom měli nějaký skvělý zákony a že by to bylo jako super, protože ve chvíli, kdyby se měli opravdu dodržovat do puntíku, tak prostě to takhle, tak nám to takhle procházet nebude. A no, takže a samozřejmě, že některé děti, jako zejména na tom prvním stupni, projdou přezkoušením úplně v pohodě, protože na prvním stupni je hodně věcí, s kterými se prostě potkávají běžně v životě a není nic těžkého, jakoby se to někde jako pochytit. Ale pokud jsou přezkušovaný nějakým jako školním způsobem, tak stejně přijdou někam, kde to prostředí prostě neznají a je to pro ně jako divný. Takže hrozně záleží na tom, kdo je přezkušuje. Často vypadá to přezkoušení jenom jako rozhovor nad nějakým portfoliem, nad něčím, prostě klidně to může být krabice jako věcí z minulého půl roku, který ty děti dělali a pak se jako vymýšlí, do jakého předmětu se která ta věc hodí. Ale zase je to takový jako na hraně a není to, jak by se to stát představovalo. Jak zvládnout přezkoušení, chceli nechat vše na dobrovolném rozhodnutí. No blbě, no. V podstatě já vím jenom o jedné jediné škole, která, kde jsme my zapsaný, a
kterou nebudu jmenovat, ale i kdybych ji jmenovala, tak ona má plno na několik let dopředu, jako i pro domškoláky, takže tam jakoby není šance vlastně se ani dostat. Ale je to jako jedna jediná škola, o který vím, že je takhle hodně tolerantní. Ale pak je spousta škol, právě třeba těch škol, které se sdružují v té asociaci svobodných demokratických škol, který vlastně jsou tolerantní, jenom malinko mín. Abych tak řekla. Ale oni většinou mají taky dost plno, ale teď v nedávné době vlastně získali akreditaci pár nových škol, včetně Janiný školy tady v Mostě, teda tam v Mostě u vás. A pak třeba škola Erazim, co si tak jako rychle vybavím, nebo Svobodná slovácká škola, nebo nevím, jestli ti ani nějaká nenapadne ještě další z těch v poslední době. Tady kousek od nás vlastně v Údlicích chtějí otvírat pod Krušnohorskou svobodnou. Jo, tak to je, ale to jsem myslela, ne slovácká, tak to nevím, jo, co je slovácká. Jo. Já jsem myslela tady tu Emilovu. Jo, Emilovu, ano. A pak ještě ta svobodná lesní škola Ráj, Martin Chvosta, myslím, že to je. Aha. Tak ty ještě. A pak mi psali ještě před nějakou dobou ze základní školy Komenia, že chtějí podporovat unschoolery, a takže to je taky nějaká možnost, nevím, jak to tam je s naplněností. Ale jinak je hrozně samozřejmě důležitý se vybrat školu, která jako rezonuje s tím, jak to my chceme dělat. Někomu nevadí to přeskoušení, někomu nevadí prostě tam přijít a popovídat se s tím přeskušujícím. Někdo je úplný radikál, jakože prostě mu nedává smysl někam vůbec jezdit. No to jako často lidi říkají, no to je úplně jako pohoda, že prostě někam přijdeš, popovídáte si. A říká, a jak tam mám to dítě dostat, když tam nechce, když mu nedává smysl. Jako už jenom to, že někam jako musíme teda jít a bavit se s nějakým cizím člověkem, jako proč? A takže už jenom jako to, že to dítě někam musíte přemluvit, aby někam teda šlo, nebo ho donutit, aby někam šlo, tak už to je jako pro mě nesvoboda. Takhle to tady máme, no. My jsme tohle vlastně řešili v lednu, protože máme od loňského září čerstvě prvňáčka na individuálu a v lednu bylo první vlastně to jakože přeskoušení a nebyli jsme na to připraveni vlastně jako nikdo de facto. Jasně, je to první třída, takže tam se nějakým způsobem se jako očekává, že to dítě jako projde, že jo, protože v té kmenové škole, kde jsme zapsaný, nebo kde jsem zapsaný, Oliver, tak ty povinný výstupy vlastně mají na konci páté třídy, což je fajn. Ale i tak, mě tam docela překvapilo, že vlastně ta učitelka, která je taky milá, Oliver s ní prostě spolupracuje, na ty děti i na rodiče působí, jo, vstřícně, měla tam navíc svoji dceru, která prošla vlastně oba dva stupně na individuálu a byla tam jako asistentka. Pomáhala jí, což bylo taky fajn, protože ona se tím prošla a s tím dítětem navodí nějakou jako takovou příjemnou atmosféru. Ale vlastně odcházeli jsme s tím, že bylo by dobrý, kdyby ta grafomotorika. Jo, takže a mě třeba prostě mám kluka, že jo, 7letýho, který rád střílí, rád hraje počítačové hry a tušku nebo pastelku fakt do ruky jako nechce vzít. A ve mně to, v něm to nevzbudilo žádný jako pocit špatný nebo to, ale ve mně to právě přesně, mě to narušilo takovou tu mojí důvěru jako v sebe, jako v matku. Jestli vlastně to dělám, jestli to teda dělám jako správně, jestli je to jako správný pro to dítě a jestli bych si neměla prostě s ním sednout, i přesto, že on nechce a nějakým způsobem ho zmanipulovat medovým hláskem vlastně a dát mu tu tušku, pero, cokoliv vlastně do ruky a začít s ním teda aspoň psát nebo kreslit nebo vybarvovat. Nicméně jsem zase od toho upustila, protože mi to nedává smysl. Říkala jsem si, že prostě jako první třída tak dobrý, ale zase na druhou stranu
vlastně, když za každý ten ročník je to dvakrát to přezkoušení, v každém pololetí. A je to 9 tříd, je to 18 přezkoušení. A vlastně bude se to nějakým způsobem stupňovat, že jo? Bude to nabírat ty grády na tom druhém stupni obzvlášť. Tak na druhou stranu si říkám, že možná bude fajn tu rejstříkovou školu otevřít, protože tady to přezkoušení nám zase jako odpadne. Jo, takže... Takže tady v tom ještě vlastně, jak tam byl ten první dotaz, i když už se paní odhlásila, Michal Hanuš paní se odhlásila, tak zase výhodu jakoby vidím v tom, že Oliver by mohl být s těma dětma v té škole vlastně, ty rejstříkový a nemusel by na to přezkoušení. Takže v tomhle třeba mě napadá ta výhoda. Určitě. No, tam potom jako velkou tu část odpovědnosti přebírají ty dospělí v té škole a vlastně, aby jako vykázali potom tomu státu, který tam pošle třeba tu inspekci, aby vykázali, že ty děti teda se vzdělávají v souladu s rámcovým vzdělávacím programem. No. Ale je možný, že tam potom na ty děti to dopadá jakoby míň. To je pravda. Tam už je to, jak říkáš, no, na těch dospělých, že jak oni popíšou to, co ty děti tam běžně vlastně jako dělají, to, že si hrajou, skáčou na trampolíně, posílají si autíčka ze schodů a vlastně jak my dospělí to tam narveme do toho RVP, jaký kompetence vlastně ty děti dělají a jaký to kurikulum vlastně splňují, že jo. Takže já jsem za tímhle účelem teďka nedávno inspirovaná cizí anglickou nějakou americkou facebookovou stránkou, jsem založila na Facebooku skupinu další ze svých skupin, co se můj unschooler učí, když se jmenuje. A je právě jsem jí zamyslela jako fakt jednoúčelovou skupinu na to právě pro lidi, kteří potřebují nějak převést ty běžné činnosti svých dětí do toho jazyka těch školních vzdělávacích programů nebo právě toho přezkoušení. A ta americká skupina funguje tak, že tam lidi prostě dají fotku nebo popíšou, co to jejich dítě jako dělalo, nevím, pekl se mnou dneska bábovku. Co z toho jako můžu využít, co z toho můžu vykázat jako do toho portfolia, co se jako učil. No a teďka tam se dá najít, že jo, teď tam lidi vlastně raději, jako, takže třeba zlomky, nevím, půl, prostě když je bábovka upečená, že jo, tak se dá nakrájet na různě velký díly, takže tam se dá, tohle se dá použít, jako že se učilo zlomky a pak samozřejmě vážení surovin do té bábovky, počítání, nevím, vajec, čeho. A teď jako je to založený prostě na tomhle tom, jakože aby jsme právě dokázali převádět. Jako za mě osobně by bylo ideální, kdyby nic takového jsme dělat nemuseli, ale když už to jako dělat musíme, nebo někteří z nás, tak je fajn si v tom jako pomoct aspoň. A vlastně jako i tím pro rodiče, který to jakoby potřebujou, tak se tím dá získávat důvěra v to, že ty děti se prostě něco jako učejí, něco toho školního typu. Protože vlastně pak v těch denních činnostech jako člověk může vidět spoustu znalostí, kompetencí, které ty děti vlastně získávají jenom tím, že v uvozovkách jenom tím, že žijou. A pak mám, ještě jsem nezmínila, asi už několik let funguje skupina na Facebooku řešení problémů ve škole, stížnosti na učitele školy, která teda je pro lidi primárně, který mají děti ve školách, nějakého důvodu, to je úplně jedno z jakého, jakoby v běžných školách. A protože se na mě obraceli předtím, za tu dobu, co jsem byla ve svobodě učení, se na nás obracelo spousta lidí a s tím, že mají nějaký problém ve škole a co jako, jak ho mají řešit, tam jsme jako nevěděli. Takže jsem pak začala společně s jednou právničkou, která už tam pak zas nebyla. A právě jsme založili, nebo založila jsem tuhletu skupinu poradní a podpůrnou a ono to teďka narostlo jako do docela jako dobrých rozměrů velkých, ale hlavně se vygenerovali lidi, kteří dneska dělají taky správce a moderátory a už a já už nemám tolik času se tomu věnovat, ležet v zákoně a hledat prostě a vymýšlet. A teďka ale tam je několik lidí, kteří mi s tím pomáhají, nebo to dělají vlastně teďka hlavně oni a je to super.
A nicméně je to zdroj taky, hodně lidí z té skupiny jako odešlo, protože říkali, to nemůžu číst, to je prostě hrozný. A co se jako děje v těch školách, že jako člověk má pocit, že se to hodně změnilo, ale v těch běžných školách jako v principu se fakt to změnilo hrozně málo od našeho dětství, jakože se tam dějou opravdu hrozný věci těm dětem. Tak to je jenom jako pro silný povahy, no. Pro silný žaludky tahle skupina. A Eva se ptá, před inspekcí se pak hraje divadlo. A ty školy? No jasně, no. Jako co můžou dělat jinýho, že jo. Mně třeba je hodně sympatický přístup Summerhillu, který to dělá jinak, vlastně opačně. Ty české školy, aspoň co vím, tak se vlastně snaží přesvědčit tu inspekci, že to, co tam v té škole probíhá, je v souladu s českou legislativou a s rámcem vzdělávacím programem, s povinným kurikulem a ze vším. A Summerhill na to jde úplně obráceně. Ty vlastně říkají, když tam přijde inspekce, protože taky to není, nemají nejvyšší ustláno, není to tak, že by už fungují 100 let, ale prostě furt se snaží zavřít britský úřady. Tak oni vždycky ty inspektory přivítají a řeknou jim úplně otevřeně, podívejte, tady to funguje takhle, my tady děláme tohle a ukážem vám, jak to funguje, jak ty děti tady fungujou a jakým způsobem se to tady odehrává a jsou k ním prostě úplně otevřený a nesnaží se vlastně napasovat to, co tam dělají na ty britský zákony, nesnaží se jako tímhletím způsobem vlastně obhajovat nebo mlžit nebo prostě stavět nějaký Potěmkinovy vesnice. Čímž nechci urazit ty české školy, jako nicméně nevím o nikom, kdo by takhle jako otevřeně deklaroval, že jsou svobodná škola a děti tam opravdu nic nemusí. Je to samozřejmě, vyžaduje to jako velkou dávku odvahy a jakoby je to a může to být nebezpečný prostě pro ty školy, to je jasný. Tak jo. Ještě něco, Jani, nebo někdo vás zajímá? Mně se teď hodí spousta myšlenek hlavy. Vždycky, když potom takhle v klidu, tady zavřená, bez toho dítěte a těch dvou koček, tak je to vždycky taková cesta do hlubin mojí duše. A zase všechno znovu od začátku jako pitvám a tak různě jako zkoumám. Takže mě napadne spousta, pravděpodobně spousta otázek i potom. A tak si tady tak hezky jako s ním a zase si to pokládám na ty misky vách. A stejně prostě jsem nějakým způsobem, jako asi do toho půjdeme, prostě, že v tom září, když teda legislativně a hlavně ty hygienické podmínky stihneme, jo, to je jako tady ta věc vlastně, že pokud jako nějakým způsobem to stihneme zrekonstruovat, tak aby jsme na každém patře měli jednu výlevku a podobně. To jsou ty další nevýhody. Bez toho se nedá žít bez výlevky, no. Přesně tak, no. To prostě je ve vyhlášce a musí se to dodržet. Ale jak ty jsi právě říkala, že třeba v tom Summerhillu na to jdou přesně opačně, že jsou prostě upřímní. Já si jako myslím, že my jsme třeba, budu mluvit za nás, za naší školu, když bude rejstříková, myslím si, že by byla škoda to neskusit, protože když to neskusíme, tak prostě nebudeme vědět, že v tom reálu, jak to jako může nebo nemůže fungovat. A pokud by nás stát nějakým způsobem chtěl zavřít, nevím proč, ale prostě by to chtěli udělat, tak to stejně udělají. A my bychom prostě holtili dál nějakou jinou legální cestou, nějakým jiným směrem, ať už by teda holt ty děti byly na tom individuálu. Takže pravděpodobně, pokud nám do toho ta hygiena, teda, jsem chtěla říct hygiena, hygiena z hygieny. Ne, tímto se omlouvám paní hygieničce, protože už jsme našli společnou řeč, takže všechno sdílná, ale vnitřně jí tam mám pořád jako hygienu. Paní z hygieny.
Pokud nám to jako posvětí, že jo, to je vlastně jako poslední papír. Papír, který musíme doložit, aby ta škola mohla od 1. září fungovat. Tak to prostě spustíme, no. A říkám, co nejhoršího nám jako ten stát může udělat a podkupnout nám nohy, nechají nám 60% normativu, se kterým počítáme, my asi nepočítáme s nějakýma 100%. No, můžu vás zavřít, no. A to je další věc, tak nás zavřou, no. To je nejhorší, co to je vlastně to nejhorší, no. Co se může stát. No. Takže ještě bych doporučila tady jenom k té otázce, jestli jako zapsání na běžnou školu, na běžné škole určitě si nebudou vědět rady s domácím vzděláváním, téměř se 100% jistotou bych řekla, že budou to dítě nutit psát písemky, jako když tam přijete na půlroční přezkoušení, takže to bych určitě neriskovala, jako já osobně. Obrátila bych se na tu asociaci svobodných demokratických škol, a nebo na asociaci domácího vzdělávání, kde mají ty metodičky největší přehled o tom, která škola jak funguje, jakým způsobem přeskušuje. Doporučuji blog metodičky Stání Kratochvílové učit nebo neučit CZ. Tam najdete i velkou spoustu informací o domácím vzdělávání, jako z té praktické stránky, jak ho zařídit, co udělat a tak. A taky je stáně teda metodička spolupráce s asociací domácího vzdělávání, takže tam je možný napsat a zeptat se jí a ona určitě poradí. Jinak domškoláky vlastně budou brát v Erasmus škole, takže tam ty to mají taky rozhlášený vlastně, že přijímají i ty domškoláky, tak určitě nějakou menší početnou skupinku taky přijmou. Ty mají taky dobře našlápnu, to si myslím. Tak jo. Tak já nevím, kolik máme hodin. Už 7. Já úplně jako nepospíchám, jenom slyším, že tam Astrid něco vykládá dole. Ale jestli máte ještě něco, s čím bych mohla nějak přispět, nebo co by vás zajímalo, tak ještě klidně můžete ptát. Tady máš Jani dotaz. Jo, teď to čtu, no, akorát. Jani, fandím vám a doufám, že to vše vyjde, jak si představujete. Ilonko, děkujeme. Pokud to nebude podle našich představ, tak já už jsem za těch pár skromných let, co tak nějak fungujeme s tím centrem, svobodnou školkou a tak už jsem trošku otrlá, takže já vidím největší problém, nebo jak se říká problém, v komunikaci s rodiči. To mě hodně jako vyškolilo. Kolikrát s tím úřadem jsem vyšla jako mnohem líp, než se s tím rodičem, který má nějaké očekávání. A samozřejmě spoustu strachů, který mám samozřejmě i já, ty strachy. Takže v tomhle jsem pořád na začátku v té komunikaci s těma rodičema. Ale vzhledem k tomu, že už, jak jsem říkala na začátku, tu důvěru v sebe sama mám oproti, já nevím, předchozím třeba 5-6 letům zpátky, když se podívám, když jsem byla na tom začátku, než se Oliver narodil vlastně, tak jsem prošla díky porodu takovým přerodem a vlastním porodem znovu. Takže opravdu věřte sami v sebe, prostě je to hodně těžký, ale tam to začíná, no. Tam to začíná a končí potom taky vlastně. Myslím si, že hodně důležitý je sdílet. Jsem moc vděčná Zdeně za tebe, za Alianci pro sebeřízené vzdělávání, za Míšu, za všechny, za Svobodům, za svobodu učení, za všechny lidi, kteří otevřeně o tom mluvíte, protože to je hodně, hodně důležitý. Mě to nesmírně pomohlo vylíst z té ulity a ubezpečit se vlastně, že jsem jako normální v uvozovkách, že nejsem IT a to ještě nejsem na tom nějakým způsobem tak jako ty, jo, to ještě nejsem tak daleko. Takže určitě si povídejte s těma lidma, združujte se, i když teď v čase korony to
to nejde, tak aspoň online, pište si, volejte si. Tak, združujte se online. Máme ty technologie, tak je využijeme. Jo, to určitě je a tohle, A jako já si myslím, že buďme autentičtí, prostě pokud jako, teď to řeknu, pokud jsem na sračky, tak to prostě přiznám a řeknu to, pokud mám strach, tak to jako taky řeknu a sdílím to a v začátku jsem se taky snažila těm rodičům, jako snažila jsem se přesvědčovat, jak to bude skvělý, ta svobodná školka prostě, jak to bude jako úžasný a tak. Vkládala jsem do toho, že jo, samozřejmě Montessori pedagogiku a Waldorf a tadyhle ty všechny různý dostupné možné metody, až to přešlo vlastně v to sebeřízení. A to je pro mě třeba taková opravdu jediná skutečná cesta, takže uvidíme, co s tou školou, jak to vyjde. Jak to tam bude, jak se s tím popasujeme my dospělí, protože největší školitelé pro nás budou asi ne ty děti, ale ty rodiče. Opět a zase. A jinak tady ještě... Ano, Zdeni? Ne, že jsem chtěla jenom říct, že mám taky tu zkušenost, že ty rodiče jako vlastně, že ta poptávka jako po skutečné svobodě a po skutečném svobodném vzdělávání a sebeřízeným je hrozně malá tady. Že vlastně... A mluví o tom spousta lidí, Šárka Hausnerová třeba ze Svobodné školy Praha, nebo ex Svobodné školy Praha a i Gábina Ješková z Ježka bez klece. A slyším to všude kolem, že jakoby ty lidi, jasně, svobodný tohle, všechno, ale pak najednou začnou mít strach a začnou jako to dítě svoje, třeba když ne v té škole, tak doma ho jako začnou nutit třeba do té matiky nebo do češtiny nebo něco, aby aspoň jako něco. Takže je to, jako tohle udržet, je myslím, hodně těžký, no. Ještě nemáme dostatek těch větších dětí, který by ukazovali, že jsou nějak jako soběstační v životě a že fungují a že jsou šťastní a spokojení. I přesto, že teda jsme do té matiky a češtiny nenutili. A ještě tady máš ten jeden dotaz, teda. A ještě tam je. A Janí, rejstříková škola se liší, jak běžně soukromně, myslím legislativně. Rejstříková škola legislativně musí splňovat spoustu požadavků, ať už hygienických, to jsou taky ty první, musí to splňovat nějaký jakoby, stavební prostor. Já jsem se ještě trošičku zamyslela nad něčím jiným, takže se omlouvám, já musím přepnout. A musíme se řídit vlastně tím RVP, rámcovým vzdělávacím programem, vytvořit vlastní školní vzdělávací program, to ŠVP, mít nějaký povinný výstupy, který by vlastně jsme měli ty děti, nebo by ty děti měly umět na konci teda tý pátý třídy, devátý třídy, takhle my to budeme mít vlastně nastavený. A oproti té a samozřejmě ta rejstříková škola pobírá nějaké normativy na žáka, což jsou částeční dotace, je to 60% toho normativu vlastně v začátku, než projdeme inspekcí. A to je jedna věc. A potom ta komunitní škola, ta vlastně, tam jsou děti na individuálním vzdělávání zapsané v kmenové škole. A musí chodit na to přezkoušení vlastně v každém pololetí, což je dvakrát za ten ročník. To jsou takový ty největší rozdíly, které já vnímám. Na komunitní školu vám vlastně stát nedá, takže ty veškeré ty finance jdou vlastně za tím zřizovatelem nebo za těma lidma, který to zakládají a potom je tam vlastně větší ten finanční nápor na ty rodiče. To jsou takový ty nejzákladnější materiální věci. A škola si může vlastně de facto dělat jako co. Ale zase když to tady rejstříková musí plnit. No, zase ty děti musí chodit na to přezkoušení, protože jsou zapsaný. Musí chodit na to přezkoušení, přesně tak. No. Takže vlastně on... to taky v konečném důsledku, jako v naší té legislativě, že v našem státě to prostě není ani jedno,
ani jedno svobodný. No. Pokud opravdu chceme dělat jako nějaký sebeřízený vzdělávání, tak stejně je tam pořád ten stát, který určuje, kam jako můžeme zajít a co musíme dělat. Hmm. Takže u nás prostě takový ten unschooling opravdu není možný, no, v té České republice. Jinak otázka je potom, co by... Ano. Mám promiň. No, dopověz to klidně. Co by ještě jako konkrétně k té legislativě vlastně tam paní nebo slečnu M zajímalo. Takže... nevím, jestli třeba nemyslela... Ježiš, tam už jsou ještě... Ilona píše něco. Jo. Hlavně rejstříková je opravdu škola nejen s povinnostmi, ale i právě. Hlavně mní můžou děti plnit povinnou školní docházku, v nerejstříkové ne. Tak. Ano, vše je o lidech, na nich to stojí a s nimi to padá. A také platí, že řetěz je tak silný jako jeho nejslabší článek. A rodiče a jejich strachy jsou ještě jistě největší problém. Držím palce. Pracuji ve středním školství, ale se systémem nesouhlasím, i když se stále peru se spoustou zaštitých představ, co by se mělo, ale postupně je bourám. A to i díky svobodě učení a lidi kolem. Děkuji. To je super, děkuji. To je hrozně hezký číst a je to vlastně ten důvod, proč my děláme to, co děláme. A asi všichni už tak dlouho. A je to jako to něco, co vlastně pro mě je tohle jakoby ten důvod, proč to furt ještě dělám. Asi jako jedinej, no, protože si fakt nemyslím, že se něco, já jsem teda pesimista, nemyslím si, že se něco změní jako systémově. A, nebo takhle, nemyslím si, že se něco změní zhora. Jakože myslím si, že jsem ten člověk, který šíří ty informace mezi lidma a věřím v sílu nějakého sdílení právě přesně, jak jsi říkala, a spojení lidí, než nevěřím v to, že budu někam lobovat jako za politikama a vlastně pro mě jako tohle je v podstatě násilná cesta, jak prosadím svoje jako ve chvíli, bych to jako nějaký politiky prostě zmanipulovala k tomu, aby teda byl zákon podle mých představ, tak pořád tam bude spousta lidí, který prostě to budou chtít jinak a není mi to prostě vlastní, no, jako jsem radši to dělám tou cestou jakoby ze zdola. Ale je super, že někdo za těma politikama chodí a seznamuje s tou situací a říká jim, že existují také jiné pohledy na to, jak by mohlo probíhat vzdělávání a tak, takže že se to jako doplňuje. Akorát, že já nejsem ten člověk, který by chtěl za těma politikama chodit. Takže jsem vlastně ráda, že to někdo jiný dělá za mě. A nevím, jestli nemyslela paní nebo slečna M, takhle v Česku vlastně soukromí školy, jako opravdu soukromí nejsou. Prostě každá škola musí plnit požadavky daný státem a je jakoby, přesně jak jsi říkala, něco od toho státu chceš, takže musíš plnit prostě jeho podmínky. A teď právě nevím, jestli myslela, jak se liší, jestli myslela jako soukromou školu v tomhle smyslu, jakože komunitní školu, protože komunitní škola, nebo to, co vlastně je pro ty domácí školáky, tak neexistuje jako v legislativě, tato věc prostě není. To není jakoby nic, řekněme, oficiálního. Legislativa zná pojem škola jenom ve spojení s tou tradiční školou akreditovanou ministerstvem školství, nebo tradiční, prostě akreditovanou školou, v které se dá plnit povinná školní docházka. Takže ty, já radši říkám třeba komunitní skupiny, nebo prostě tyhle jako skupiny pro děti na domácím vzdělávání, nejsou školy prostě v legislativním slova smyslu. A soukromá škola versus státní škola je prostě, tam je rozdíl ve zřizovateli, že? Tady šeptá Oliver. Akorát, Oliku, oni tě nevidí, mě nejde kamera prostě. Ale slyším. Jo, ahoj. A to je dobré. Škoda, že tě nejde. Škoda, že mi nejde kamera, my tě všichni viděli. To je ono. Tak já jsem nevím. Píše mi to tady pořád, bubisi, kamera bubisi, selhala, bubisi, tak já nevím. Oliku, chceš nám k tomu něco říct? Ke svobodnému vzdělávání. Já můžu si dělat, co chci, no. Na závěr. Závěr. To je myslím, ten nejlepší závěr. No, já si myslím, že jako soukromá škola je vlastně rejstříková škola, ne?
Takže vlastně jako soukromá škola je de facto asi, jenom, že se tam platí nějaký školní, můžou, ale nemusí to dělat jinak. Čo? A teď myslím, no, jak jinak, že si třeba, jak to říct, jako že si něco napíšu, že tam třeba nebudou děti sedět v lavicích, nebo nebudou mít 45-minutovou výuku, a to vlastně to už je pak jako to něco to jiného, to alternativní. Třeba. No, to může dělat i státní škola. Jako existují státní školy alternativní, soukromá, tam je fakt jenom rozdíl jako v tom zřizovateli a v tom, že si může, že se tam platí školní. To si nejsem jistá, jak je to ze státní školou, jestli, myslím si, že státní škola se nemůže jako určit, že lidi budou platit školní. Ještě. Soukromá, ne, tam je to jsou akorát pak jako poplatky a takový ty kluby rodičů a pomůcky a to pak se asi každá škola nastaví samozřejmě zase jak chce. Nepovinný. No. I když třeba taky v Mostě je škola, která je taková, že si, si umí říct o peníze i od rodičů. No. Jo, ale tak to pak jsou, že oni to musí, musí to být nějaký dary, nebo nějakým jako způsobem nesmí jo, být školní. Jo, to je asi jako vykázaný pak jako, že pomůcky do třídy a no. Pro děti samozřejmě, nebo že se jede na nějakou, na nějaký výlet a tak, ale... Mm-hmm. A musí to být jakoby dobrovolný, nesmí tím být podmíněná účast na té docházce, že? Jo, to, jo. To. Tak jo. Tak jestli jsme vyčerpali všechny témata a dotazy, tak já moc děkuju za pozvání, i když virtuální. Zdeně, já taky děkuju. Těším se na setkání, hele, taky osobní. Já taky, doufám, možná, že... Možná ještě letos, viď? Možná. Možná ještě letos. Doufám, že ten květen nebo červen už vyjde konečně. Doufám, že už bude teplo a hezky, tak zatím to úplně nelíbí venku, jak to. Tak jo. Je to takový naprd teď. Tak uvidíme, co z toho dobrýho vzejde, ze všeho, ze všech těch situací. Tak jo, tak moc všechny zdravím, držím vám moc palce, aby se vám dařilo žít v souladu se svýma hodnotama a tak, jak si to přejete s dětma. A mějte se krásně a už se někdy uvidíme, třeba i osobně. Určitě, věřím, doufám a uvidíme se na nějaký velký akci. víc než 10 nebo 30 lidí, tak ahoj. Tak jo, děkuju moc všem, mějte se krásně. Ahoj. Ahoj. Mějte se, na své. Naschledanou, ahoj.